Například, když Alex Ferguson házel kopačkou po Beckhamovi, byl jsi u toho nebo? Ne, u toho jsem nebyl, ale on takovýhle výjevy měl, když tam někde zazvonil někomu náhodou nebo zavrněl telefon, tak ho roztřískal v okoš a takovýhle věci, ale i ty jeho vlastně fény pověstný, on v podstatě tenkrát se z toho nedělal ještě taková věda, on je to 25 let zpátky, takže on přišel do šatny a řekl, hrajeme stejně jako minule a jdeme vyhrát a zase odešel. Že tam nebyla... Takže to nebyl žádný taktický strateg? Ne, já jsem tam byl vlastně 2 sezóny a měli jsme 2 tréninky, jsme trénovali standardní situace, to bylo nějaký čtvrtfinále s Juventusem, stejně jsme vypadli. A takže tam se z toho absolutně nedělala věda, ale to mužstvo bylo tak silný a mělo takové osobnosti, že prostě na tom hřišti to fungovalo a když to nefungovalo, tak začalo řvát a ono to zase fungovalo. Já jsem četl jeho knížku, teď nevím, jestli si to taky registroval, co vydal. Hodně teda zajímavá, prezentuje se tam teda úplně jinak, než ty teď popisuješ, naopak, že si dával záležet jako na těch taktických prvcích, mimo jiné a tak a zároveň, že v Anglii jsou trenéři zároveň manažeři, takže hodně o komunikaci s těma hráčema a v tom byl asi výjimečný, nebo v něčem asi výjimečný být musel, když vydržel na lavičce tak slavného klubu tak dlouho. Jasný, on samozřejmě s hráčema uměl mluvit, to musím říct, že i já jsem s ním měl spoustu pohovorů, i když moje angličtina byla nějaká, ale tak furt jakoby budil takový dojem jako takovýho kamaráda spíš, i díky tomu, že on nebyl denně na tréninkách, víceméně to vedl jakoby realizační tým a on třeba, jsme ho viděli na tréninku 1-2x za týden, on měl kancelář prosklenou, za oknem bylo hřiště, takže na to koukal drtivou většinu času z kanceláře. Z kanceláře, tak i proto tam mohl vydržet tak dlouho, protože ty realizáky po 2, po 4 letech vždycky celý vyměnil. Celý vyměnil, aby ta šatna prostě se nadechla jinak, ale on tam zůstával a samozřejmě v podstatě jeho role byla neomezená v klubu a on, když to někde nefungovalo, tak ukázal na jiného hráče a ten, který nefungoval, tak odešel. Líbil se vám tento rozhovor? Pusťte si další ukázky z české uličky na kanálech O2 TV Sport.